Gurtog, dispatch our enemies. Yes, Dark Lady. Is he not up? Beware. Must switch. Switch. Prý bude za tři. Údajně. No, bude. Pryč. Pod. Já mám 400 kill Blood Boilu, to se někdo může zahrnout. Pojď, pojď, pojď. To za tebe, jo. Tak tam jde někdo z náhradu. Já tam jdu. No, Agi. Hello? Beráka. Můžeme zpátky, vztahuje Drak'thul. Hezky pěkný. Hezky heal, děkuju. Tady paní psaní. Mě jde za pět, ještě mu natrhněte prděl. No, pojď tam na 60. Krásný. Koukejte, kudy to hází. Tam no. Líčka diju, jo? Splní to, no. Po rýpech pak všichni jdem. Když ten hodně sklon, nebo HPčka na kolon. Někdy jsme. Rýpe, tady. Právo, tady byl jedný vždycky. Všichni tu jdem. Je zpátky. Čeho? Protože tam jde... Bajdu, aspoň. Tohle my máme Euromastery. My? Půjdeme pod. Nezapomeňte na to, že budou líte. Až to napadne. Je tam Spirit Link pod nás. Vresněte kon paka. Hned. Maka na tu blade. Jebanou. Nabafnou. Stopujeme nebo jedem? Na 40 jenom. No stop. Střílejte do dy. Mně už je konec paka. Dějte dy. Reaper. Dej Anko. Tak. Proč si dal tu tajný, Michale? Dnada. Tak pojďme toho blbce blížký. Prstem bych nechal, až se vrátí. Cruising in complete control, and he's got a bare feet to glow with supreme performance.
Řekl bych stop deal, to je. No, to je imidži. Je ta imidži ještě k ní. To a po imidži na fialovou. Po imidži na fialovou. No někde se hitnou, to máme tady. Jino, díky. Stop na TDS, stop na TDS. No, to jsou hůjky. Je to tak? Bitmarchy jsou ve sračkách. Jo, to všechno opět imidži. Lípek, lípek, dobře to si nechci. Uskej stop. Dej je. Tohle měla místo. No to je dobře. Dvoje zpátky? 10 za 5. No, to zabiju všechny ty lidi. Pojďte na fialovou, obejděte si to v klidu, počkáme si, nejte ani tu deal, víte jeho, jo? Jeho. Vlezte tam, že musíte někdo přimět na něco, akorát budem hlídat jí. Bacha Blade'a, jiný tanku. Pašák je ve fáze, jo? Jo, z pretinku. Vyspadejte. Přesně to tak. Jedete na 4 healy. A to vím. Creepy. Tak všichni řídíte. Ty krás. Macha na toho důvce. Je duch, ty vole. No pokud si křídla půjdu. My ještě máme jednoho, co? No, ještě jeden dostanu. Jo, bejdo. Bude se pojď dolů. Bude se pojď dolů, pojď blíž. No pojď už sám. Bejdo, ale? 35. Chvíličku mě učeje. 4 sekundy. Teď kdo může tady spolu jít už? Jen ty červený. Bude rýb, rýb. Pryč. Všichni přežijou, všichni týkají, všichni. Pod, pod ní zalezte, bacha na duchy. No to tam všichni. Auru odpala. Je tam Tajda. Všichni dispelujte, co můžete, vždycky červený. Asi ring, co? Jo. A Belko si hodil, pokud si ho nedal ještě. Vy tam hádá si smouku na nás. Ale Auro Mastery, já vidím, že máš ready, dej tam. No a kuda, on dal voli stejnou stajdu. No. Ty krávo, to bolí. Ne, teď jí tam dal. 12, 8%. Tak to dáme lajlo. 3, 2, mega, safe, hydroma. To je fakt fajn za všechno. Jenom pěkný hůd.